trpělivosti se dožívá dneska 2017 let. Ze samé radosti rozlomil meč. Borovník se rozpadl. Ale po nástupu si s ní dělejte, co chcete. Budu vás to jenom podporovat, na jsme Po nástupu vám tu Helenu dáme. po nástupu vám tu Helenu teda nakonec dáme. Prosím vás, přichází chvíle nejdůležitější. Celý týden jste se snažili svými hrdinskými skutky v trojské válce a jiných příbězích. Kluci, až končíš, já budu pokračovat. Ne. Jsme se snažili svými skutky přiblížit Bohu na Olymp a dneska bude některým z vás povoleno vstoupit mezi bohy. Někteří stoupí se ctí, někteří s menší ctí, někteří s plnou peněženkou, plnou tetradrachem, někteří s menší a je jenom na boží, zda vás tím vaším obnosem, který přinesete, přijmou. Začnu speciální kategorií. Mladší bojovníci, velice hrdiní, vedení zkušenými matadory. Bojovali, jak se dalo, kde nemohli, pomohli zkušení, ale myslím si, že mají plné právo vystoupit na Olymp jako jedni z prvních. Líďos na píďos! Pojďte na Olymp, pojďte na Olymp. Nahoru. Klíďos na píďos, velký taky. Rozprostírejte se, prosím vás, po Olympu rovnoměrně. Tam už dál moc nechoďte. Je to bývalá sopka. Hlavně neodhrnujte prkna. Jistě. Ale držel bych se krajů. Kde nebo? No, si mi ve stanu na Spí, jo? Uši. Ty vole, to se, hele, já bych... Jirko? Na kraje. Ani si no. Prohýbá se to. Ale když se pojáš prostřední díl toho slavobrány, jak se sklopil k sobě. Tak, já tady králi přidávám za potlesku všech přístupů. Nebo to upadlo. Už jsi slavný jak Beatles, začínáš se rozpadat. To někam podhoď. Ne, to dostal tady. Já to uděláme skoro krátkou útočnou. Tak, Sestupte z Olympu pomalu a opatrně. Opatrně. Dospělí tam budou chodit po jednom.